se. A slovo bych dala Báře Štěpánové, kterou moc rádi vidíme na výstavišti. Já děkuji za to, že takhle ten mikrofon hezky dala. Tak já vám přeju také krásný dobrý den. Já sem jezdím už mnoho let, ani to nechci počítat. Město Lysá nad Labem je pro mě vlastně vždycky spojeno s takovými příjemnými věcmi. Vlastně já jsem tady nezažila nikdy nic, na co bych nerada vzpomínala. Nicméně musím říct, že ten podzimní zemědělec je pro mě vždycky takový, mám k tomu takový ambivalentní vztah.